Boskomor. Tak čau, tady je Michal, vítám vás u tohohle krátkého pozvánkového videa. Omlouvám se za ten začátek, jestli to někomu nelíbilo, ale chtěl jsem to nějak ozvláštnit to video a tahle ta pozvánka se týká toho, že příští, co to je? Sobotu 12. listopadu od 1 hodiny odpoledne tady budu mít na svém kanále livestream, odkaz na ten livestream najdete v popisku videa a z čeho ten livestream bude, no, to je jednoduchý. Bude z miniher, jelikož už dlouho minihry nebyly, naposledy byly na konci srpna, no. A dneska tam máme 2. listopadu, 9 hodin dopoledne, takže... Takže bude zase po další době, po skoro čtvrtroce livestream z miniher, čili doufám, že dorazíte. Pokud si se mnou budete chtít zahrát, tak nebudu vůbec proti. IP adresy, kde budu hrát, budete mít v popisku toho streamu, čili se tam zapomeňte podívat. Zároveň v popisku streamu máte... Sakra, nějak se mi dneska chce krkat. Máte zároveň můj Skype, takže se to můžete spojit přes Skype a můžeme se klidně i domluvit a můžete být takhle ve streamu, čili... Já doufám, že ten stream bude líbit, čili ještě jednou připomínám v... Sakra, už jsem to zase zapomněl. V sobotu, a tady takový pěkný kalendář. S vodopádem v Japonsku, prefektura Aomori, takže ještě jednou teda připomínám v sobotu. 12. listopadu od 13.00 bude na mém kanále livestream, čili doufám, že dorazíte, budu se vás na streamu těšit a zase někdy u dalšího videa nebo u streamu. Ahoj, Moskomor se s váma loučí.